Čauky mňauky! Se mnou nehrál Silent Hill? Ule, než podle toho tak vypadá. Tak. Už jsem to nehrál hodně dlouho, ale to by nemělo být žádná překážka k tomu, abych se do toho okamžitě pustil. Tak jo. Tak na to už jsem fakt dlouho nehrál, Silent Hill. Takže už si ani nepamatuju, kde jsem skončil. Jo, tady jsem skončil, už si to přesně pamatuju. Tady kam jsem doběhl s posledníma 10 životama, jako. Ne, dobrý, mám 6 tonikum. Čekaj, takhle, co tam není. Tak. Nic neobvyklého. Zdarum pasy. No tak já to můžu přepnout zpátky do angličtiny, já tak proč bych to dělal teď? Kočkej, jsem si dělal na mapu. Kočkej, mapa se dávala. Já už se pamatuju toto. Tohle není kebla mapa, jo. Takže já teďka poběžím doleva. Kitchen. Oh, oh shit. Ty krávo. Jasně. Žádám duch? Ne. Proč se nestřílí? Leží tady Tommy kus, sebrat ho. Jsem se lekek svině, ne? Jsem to vůbec nečekal, že tam bude něco takhle jako že to. Hned za dveř má bude číhat. Buzík. A kvůli jednomu toniku jsem tady vypleskal jako milion nábojů, jo. Musím stlačit. Kolik jich mám? Hodně, ne? No, 250, ne? Prostě to. Takže. Kde se doleva? Overlay se skoro nemám teď. Mhm. Cool, cool! Jsou nějaký pomalý ty děvky. Nic užitečného. Já jsem mám, že nemám overlay, ale tak jako... Takže... To by bylo tady. Takže doktor's office je zamčený, že zkusíme story room tady hned vlevo. Nech mě, nech mě. Moment, přišla mi SMS-ka. Lampas. Zkusíme teda rovně. Tady naproti hned mě stojí jeden uchyl.
Chceš, jaký chceš rán, ty zmrde? Ty vole, co to je za doktory, ty vole? To je jak v českém... tom... zdravotnictví. Tak a vede tohle. Tohle vede do examination room. Můžeme se podívat. Je tam čeno, ale takže se asi... zadvěř mi nějaký zvuk. Takže teďka doprava. Zkusím tam proběhnout. Teďka mě nevidí, když jsem zvedl mě. Teďka zkusím tady na ty hajzlíky. Aha. Mě neměl vidět. Jsem jako rychle. Tak jako si na ten konec doběhnout, ale jestli mě sekne, tak budu nasraný jako. Nevidím mě, ale. Asi teda. Ne. Vidím mě! Ještě se musí rozhrnout. Pusadám to vy. Ty nějaké sestřičky posrané. Tak já zkusím najít doleva, do roomu. Ne! Nedávej mi injekci! Takový sexuální. Hele, zapalovač. Čemu nám je zapalovač? Co tady máme? Kočičí deska, želví, srdcová, zapalovač, než se zpokojí 201. Is here next for bond? For fun. Is here next for one bar? For one bar. Neznámá kapelina, co tady? Sáček z krví, našel jsem hezkou nemocnice. Já to se neboj, jakože on se dát všem pistím. Je tady nějaká chodba. Hele, tam je co? Mraky plují přes kopec. Počasí za slunečného dne. Trpké mandarinky. Štěstí tři lístku. Aha. Fialky v zahradě. Pampelišky kolem cesty. Nezbytný čas pro spánek. Kapalina proudící z rozříznutého zápěstí. Jo, tady musím dát i ty. Ty výklenky. Jo, jo. Bam. Kam chceš umístit destičku? K tomu kurva vědět. Jo, to byla zase ta hadanka nějaká. Aha. Jasný. Tak to si teda asi budu muset napsat, tak počkat. Vem, že podle barev, no. A to bych si asi měl se hodit angličtině. Budu třeba tenhle papír? Ne. Takže. Mraky půjí přes kopec, napíšu se tady. A kdybych si ho dělal anglicky, by to bylo možná lepší. Mraky plují přes kopec. Počasí za slunečného dne. Trpké mandarinky, to teda nemám ponětí, co by mohlo být. Možná nějaké mandarinské války. Štěstí tři lístků, tak to bude teda... Štěstí spíš troj lístků, ne?
jamky v zahradě, vole, ty kráťo. Pampelišky kolem cesty, ty vole. Kolem cesty. Nezbytný, ty vole, delší to být nemůže. Nezbytný čas pro spánek. Tak to bude asi nějaký den, jakože udělaný. Kaplina proudící z rozříznutého zápěstí. Cool. Tak. Tak. Teďka. Srdcová deska s obrázkem srdce. S obrázkem kočky. On to něco s kočkou? Ne. Aha. S obrázkem želvy, to taky asi moc nemám, jakože to, aha, tak to bude asi něco jiného. To s tím asi nebude mít, jakože přímou souvislost nějakou. Musím možná modrou, jakože. Možná jako barvu to dostane to, takže to bych dal asi sem červenou, ne? Když se spojí ty barvy, by mohla vzniknout jakože červená. Modrá by mohla vzniknout smícháním kterých dvou barev? Asi tady těch, ne? Nebo tam těch dole spíš? Já nevím. To asi někde budu muset najít, asi tam akrán, abych je neměl v inventáři. Žlutá by měla jít teda asi sem. Nebo možná tam. Přes stejně ještě nemám jednou. Takže, takhle. Tak, a já teda zkusím dáme do toho room 202. Takže dáme room 203 a tady už je zase ta piča. Kurda. Co to je? Zaplavač, ne? Bych tam měl dát. Jak to si nemůžu? Cool. Klobouční deska. A dej mi to zpátky, vole, ty zmrde. Takže zkusíme, jo, to jsem na poslední, takže zkusím ho teda zpátky do toho, nebo zkusím proběhnout ještě k těm, to bych mohl ještě zkusit to, jestli tady nahoru něco není, ne, tak to by mělo být zaseknutý tohle, je to tak, šaj na mě ty špínu. Tak a teďka teda vymyslet tu kombinaci tady, takže. Mraky plují přes kopec, to by mohlo být jakože bílý. Počasí za slunečného dne. Jakože by to bylo tak jakože to, časový. Takže to znamená, že tady by byla žlutá. Takže tady jsou trpké mandarinky. Hele, to by možná odpovídalo. Já to musím pojednout jak idiot, jo. Ježiš. Jej. A dole by teda fialky zahradě, jo, tak to odpovídá, tak to je v pohodě. Tam prostě jde jenom o ty barvy. Takže,
Počasí za slunečného dne, tak to by se tam měl dát tohle. Hm? Určitě. Proto jakoby... Prostě svítí slunce a je to žluté. Tak. Pak je právě to trpké mandarinky, pak je štěstí trojlístku, takže tam by měla být zelená. Tady ta. Trojlístek je prostě zelený, že? Takhle. Pak jsou fialky zahradě, pampelišky kolem... Aha, pampelišky jsou ale žlutý, tak to je, co tam bočka dám. Aha. Nezbytný čas pro spánek, tak já se mrknu, co tam je. Jo, to je jako, jakože tmavý. A pak je kapalina proti se z rozstřeznutého zápěstí červená, takže červenou dáme tam. Sem. No a teďka modrá tady pampelišky kolem cesty se mi nezdá, že by modrá byla tam, ale buď to bude to takhle, nebo to bude obráceně, no. Tak je to zrovna obráceně, teda nevím jakože... Počasí jsme ještě nevím, jestli je modrý teda. Kurva. Ale proč ne? Jinak by to mělo být v pohodě. Takže sebereme tady ty dvě a přehodíme, že modrá P je tamhle. Do pravýho horního. Tak. A... Pampelišky jsou žlutý, než žlutý samozřejmě. Jo, paráda. Tak. Bych se tady mohl zkusit otevřít, jakože, no mohl, no to je jedno. Tak zkusím jít naproti tamhle. Kurva. Proč jsou tady dvě? Nech mě! Yes, Bobby! Když je suterán. Dobrá hudba, taková uklidňující. Já jak neomezené ammo, co kecáš? Mám hodně omezené ammo. Což se pět nábojů ještě, ale... Dobrý tudy, jestli to jde. Jo, on je mčino. Go fuck yourself. Tak, jsme tady. Jdu jo šukat zezadu. Opa, Gangnam Style! Life s dezinfekcí. To psal Lumpas, ne? Volá tu češtinu. Jesus. Láhve s líhem. Jo, se tam je správně, sorry. Sorry, Lumpasy. Teda jakože, nemyslím to špatně, jakože sorry, jakože ty bys tam zabil. Tak. Takže teďka zkusím ještě doprava. Tady vedle mám být ale ta jedna piča. Dvě dokonce, vole, dvě píči jsou tady. Takže jsou zase a třetí se blíží, vole, zazadu, vole. To je gangbang, vole, který jsem nikdy nechtěl. Kurva! Kurva! Aaaa! Víš ode mě, ty píču. Ne! Sakra, já nechci umřít. Cože? Si děláš kozy ze mě, ne? Ksichti.
úplně jenom aha, u toho, jak dělá vždycky. Šel jsem na tý room 206 se podívat, jestli tam něco není, jo, že ty zmrdí. A lékárna, tak to se asi oplatilo, no, uvidíme, jak se dostanu zpátky. Proto tonikum má jenom jakože málo, dává asi půlku nebo kolik. Takže počkat, já jsem získal klíč od něco ze spoda, tady jsem všechno teda prohlížel, takže já zkusím jít do elevátoru. Jasný. Tak. Tak, zkusím teda ještě jít nahoru, ne asi. Jasný. Teda od elevátoru, od nějakého jakože to, něco z dola. Jo, čau Bugy Hardy. No a teďka nebyl moc čas ani chuť, tak ale dneska je to... Pič, jak to že mi... Wow, mě asi neviděli, hele. Já hned zapadnu sem. Mě asi neviděl klevetně, když nebudu možná běhat. Mazec. Hop. Hihihi. Zajímavá hudba. Určitě bych ji pouštěl tak tříletým dětem na spaní. Tady nic není. To dávalo smysl, když to tady obklíčovali dvě prostě ty. Ještě rozdrobně si náhodou se něco nepřelím, vypadá to, že ne. Vypadá to, že tady je to čisté, takže já zhasnu. Počkej, takhle koukneme. Jo, tady já jsem byl, aha. Room 300. Tam je nějaký video. Počkej, video, budu to potřebovat, to video? Asi ne, co? Takže ve třetím patře jsem tedy začínal, tak já tady já si jdu zpátky. Takže jak můžu hovat? Ne, dobrý. Už jsem zase plašil. To jsem Jaroslav plašil. Takže já si jdu do prvního. Takže. Tak a někam jsem našel klíč, ale teďka nevím kam. Možná tady dolů, jakože musím úplně do toho? Ah, moment, někdo mi volá, takže omlouvám se všem. Tak teďka si jdu obstarat kondomy, ahoj. Ne. Vás bych nikdy neodpustil. Jo, když teda běhám rychle, tak oni jdou za mnou. Zu dunkel, hier die Karte zu lassen. Ty krávo. Jo, dobrý, já jsem se chtěl podívat jakože
basement. A boiler room, tam bych možná mohl mít jakože to. Já se podívám, kam ten klíč vede. Klíče od skladu, klíč od skladovací místnosti suterénu nemocnice, ale suterén je první patro, jestli se nepletu. Počkej, ne, sakra. Já si, kde je ten sklad. Medicine room, store room, doctor's office. Ne, tak je to určitě tam dole, musí teda být. I když jako tady, jo, store room, tamhle, jo, tamhle. Tamhle, tamhle to je. Takže tady. Jo, proč se mi rozsvítí automaticky ta světlo? Jsou tu jen prázdné lahve. Jsou tady lahve, které jsou naplněné nějakými látkami, raději na to nebudu sahat. Tady. Náboje do bročky, ale bročku ani nemám jako. Hle, tady to se bude šoupat. To úplně vidím. Někdo tu skříň posouval. Tak určitě. Kam vedou tyhle ty dveře? Ou. Oh. Ou. Oh. V krabici nic není. V krabicích nic není. Výtah, jasně. S tím jen tak nepohnu. Poklop je celý zarostlý trávou. Klasická hadanka. Nemám plyn? Nein! Die Flamme erlischt sofort, wenn ich die Ranken anzünden will. What? Aha. Jakože bych ji zkusil usekat? No, ale to bylo dezinfekcí, ono to... No, ale dezinfekce hoří, no. No, jak jsem čekal, že jako... Nikdo jí tam asi nezalejval tu trávu, že jo? Že tam nikdo nechodil a nezalejval, takže nebyl jakože mokrá nějak. Že by mohla hořet i bez toho, já jsem použil jakože... Že by ten dých mohl dát prostě od toho zapalovače, no. Jo, už to jde. Musím si hodit pistolku. Jo, bych si mohl ještě reload. Tak. Tak a teďka by to chtěl zjistit, kde jsem. Teď jdu dolů, tak to je fajn tenhle ten pohled, ten vždycky miluju. Aha. Určitě. Jsem v pohodě. Easy, easy.
Easy. Tyba, tady všude někdo je, jaký negr. Kazeta. Jo, a pak jí dám do toho videa. Klidu, kámo. Já jsem jen neškodný kamarád. Aha, já se na to musím posítit, abych to dokázal vzít. Promiň, promiň, kámo. Že bych ti jako dal mozovku vidět jakože SOS? Spíňám. Proto to místo nemám žádnou mapu. Fuck you. Oh my god. Oh my god. A dveře do pekla, do kořána, všude jen červy. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Počkej, tudy jsem přišel, ne? Jo. Nebo ne? Jo, tudy jsem přišel. Oh shit, oh shit. Takže mám kazetu. Jsem našel. Tu dám do toho videa. Na obalu není napsáno, našel jsem ji v terénu nemocnice. Tu dám do toho, ale prostě musím zjistit, jestli tam ještě nějaký... Takže já se rozhlednu. Takže, tudy jsem přišel. Fajn. Asi teda, teďka si fakt nejsem jistý. Takže... Směl jsem. Podle mě tudy jsem nepřišel. Mhm, jasně. Cože? Cože? What? Ty vás a selek. Oh, fuck you. Brr. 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 Jo. Jasný. Takže tady doprava. Takhle. Tady zkusme nějaké další dveře. Tady jsou třeba. Co se kým tady? Tady. Co se kým tady? A už po mně šli vole. What's this? What's this? Looks like someone's been here. Hmm, cool. Oh. Oh shit. Alisa. Alisa? Huh. Vždycky je v těch starých hrách. Vždycky Alisa, nebo jaký má vždycky John. Huh. Klíč od ošetřovny, tak samozřejmě. Zkusíme to nějaké itemy tady máme. Ne. Is your need for film by the bell? Prostě staré hry zkoušet všechno. Postel, co to na ně, kdo by... Hele, měsíc. Prostě není třeba safe, jako. Jak si tady ukládala hru? K měsíci mi to nic neřekne, vole. Hele, lékárny. Ne, nic jo. Nic jo. Alright. Ještě naproti teda skáknu. Mhm. Tak dobře jsou zaseknuté, tak to je práne. Takže tady jsou taky ty dva dveře zaseknuté. Oni mě jako cítí asi na kousek. Takže, teďka tady odejdu, tady jsem všechno prozkoumal, tak. Teďka jsem přišel tam těma dveřma za mnou, určitě. Já zkusím jít rovně, co je to tady. Jo, tady jsou jenom ty zaseknuté dveře, počkej. Ale já jsem tady měl, ten klíč by možná vypadal, ne, ne. To je ošetřeno, dobře, takže teďka už můžu jít zpátky. Ty moje buzeranti, buzeranti! Dobře, takže. Takže teďka už jsem našel všechno, co jsem potřeboval.
Paráda. Takže teďka, ošetřovna. Ošetřovna. OK. Kurva, tady musím nahoru. Takže já nevím přesně, kde je ošetřovna, ani video bylo ve druhém patře, myslím, ale podíváme se po jednom patře, abych našel ošetřovnu. Tam by měly být jaký ty to... Medicine room, to by mohlo být ono, ne? Examination room. Jo, to by mohlo být ono. Jo, to by mohlo být ono. Ošetřovna medicine room, to by jako odpovídalo, takže by to mohlo být jakože do toho examination room. Tak já tam dojdu teda. V klidu, buď v klidu. Buď v klidu, easy. Počkej, teď jdu blbě, co? Teď jdu blbě, chlapče. Or... Ne, dobře. Jo, takže tady by měl jít ten klíč tady. Tak jdem na to. Já zhasnu radši. Hele, video. Who's okay? Who are you? My name's Lisa Garland. Lisa. What's yours? Lisa. Harry Mason. Harry, tell me what's happening here. Where is everybody? I must have gotten knocked out. When I came to, everyone was gone. It's awful. So you don't know anything either. Great. I just don't get it. It's like this is all some kind of bad dream. Yeah, a living nightmare. Let me ask you, have you seen a little girl around here? Short, black hair, 7 years old? A 7-year-old girl? What, she's your daughter? Yes. A 7-year-old girl. I can't say that I have. I was unconscious all this time. I'm sorry. That's all right. Do you know anything about all that weird stuff in the basement? No. Why? Is there something down there? You don't know? Don't you work here? Cože, on pasí, to je blbost. Never to enter the basement storeroom. So I really don't know. Jsi neviděl Vetřelec 2, Vetřelci? What did you say was down there? Tam přežila taky ta Root? Well, it's... Damn! My head! What's wrong? Harry? Harry, let me help you. Harry? Harry! Harry! Jdu do baráku! Hele, už je to normální. Silent Hill. You were too late. It's you. To je ta z toho kostela. Yes, Dahlia Gillespie. Nebo ne? Tell me everything you know. What's going on? Darkness. The town is being devoured by darkness. Strength must overcome petty desire, childish sleep talk. I knew this day would come. What are you talking about? I don't understand a word of this. Believe the evidence of your eyes. The other church in this town, that is your destination. This is beyond my abilities.
darkness. Only you can stop it now. Have you not seen the crest marked on the ground all over town? So that's what I saw in the schoolyard. No, ten jsem viděl, no, to byl nějaký ten satanský. What does it mean? It is the mark of Samael. Don't let it. Samael je nějaký ten starý ten anděl padlý, myslím. Hey, wait. To taky nechápu, jako proč neběží za ní hned, jako. Tak už tam asi zamkla, že? Ale prostě... Takže teďka musí mít prostě to. Nebo ne? Takže pak teďka by už tady nic nemělo být. Ale já ještě půjdu to pustit to video. Takže... Takže musím do... Jasně. Takže já se vrátím. Jestli doufám, že to půjde jako. No, tady by nic být nemělo. Takže teďka zaběhnu do výtahu. A do druhého patra do toho videa. Cože? Vezmi si pustí video? No tady můžu jít jenom dolů. Aha. Tak to asi nepustím ani video, jo? Tak to je trapný, ne? To asi si pustím video. Oh my god. Ale já bych si to fakt tak už rád pustil. Hej, Boogie Hardy, to už se tam asi nedostanu, co? A asi to nebudu jakože nějak to restartovat. Tyjo, tak to jsem na straně. A on vajs ty demente. Tam musím. Ne, tam je toto. Town center, police, post. Já musím říkat to. Knih, ne, počkej, o čem má ten klíč? Žiž, to je dement. Green Lion. To byly za loti. To byl čář loti. Green Lion. Antique shop. Tamhle. Aha. Lol. Představní město. Já nevím, tady bych to asi zase ukončil. Jak dlouho streamu? Už dlouho, ne? Podle mě už dlouho. Tak jo, tak se mějte a zase někdy dám. Čau, čau.